Salah Abdeslam před dvěma lety byl nejhledanějším teroristou v Evropě. Jako jediný přeživší podezřelý z teroristických útoků v listopadu 2015 v Paříži. Dnes stanul poprvé před soudem. Nikoliv ve Francii, ale v Bruselu, kde je obžalován za střelbu na policisty během zatýkání. Za pokus o vraždu policistů mu hrozí 40 let. Justici dlouhodobě ignoruje, zvyšetřovateli se nebaví. Mlčet se rozhodl i dnes u soudu. Téma teď s Lukášem Vizingrem, vojenským a bezpečnostním analytikem. Hezký večer. Dobrý večer. Je to jenom můj dojem, že po několika po sobě poměrně rychle jdoucích, spektakulárních teroristických útocích přece jenom zažívá západ evropského kontinentu jisté uklidnění na té džihadistické frontě? Tak ano, může se to tak teď jevit, protože nějakým způsobem se ten, třeba řekněme, se mohl vyčerpat do určité míry ten. Potenciál, řekněme, nějaké té, nějaké té vlny, či nějaké té, řekněme, teď to možná trošku přeženuje, nějaké generace džihadistů, kteří tady působili, také to může souviset nějakým způsobem s tím, jak utrpěl vlastně nějaké vojenské, vojenské neúspěchy, utrpěl islámský stát přímo na území Iráku a Sýry, kde už je vlastně jenom kousek odporážky. Ale nemyslím si, že můžeme počítat s nějakým dlouhodobým uklidněním, spíš naopak, protože zpravodajské služby dlouhodobě varují, že se tady nachází v Evropě už nyní při nejmenším stovky, možná tisíce opravdu velmi dobře vyškolených džihadistů, kteří jsou připraveni provádět útoky a musíme si uvědomit, že naprostá většina těch, kteří tady dosud zautočili, to byli takový řeknu takové hloupé trošku vyjádření, ale byli to, byli to řekněme, takový nadšení amatéři. To nebyli lidé, kteří měli nějaký špičkový speciální výcvik, jaký mohli dostat od těch v profesionálů z islámského státu. Takže až tady tahle nová generace začne útočit, tak si myslím, že nás čekají ještě daleko horší věci. Jinými slovy, vy byste vlastně z ryze taktického hlediska nebyl až tak nadšený z toho, že islámský stát v Iráku a v Sýrii pomalinku mizí jako teritoriální jednotka, protože ti muži, džihadisté, bojovali tam. Až ten stát zmizí, tak půjdou bojovat zpátky do Evropy v úzovkách. Myslím si, že většina z nich už to, velká většina z nich už to asi udělala. Vlastně činili to už tak v průběhu řady předchozích let. Jako Myslím si, že to vedení Islámského státu v Iráku a v Sýrii oni rozhodně, oni rozhodně nejsou hloupí. Oni museli počítat s tím, že budou nakonec vojensky poražení, už si začali připravovat nějaké únikové cesty a záložní lokace. Konec Koneckonců teď vidím, že se islámský stát velice dobře uchytil. Například v Jemenu a v Líbii, dost možná právě Libie bude jeho hlavním budoucím nějakým operačním centrem. Takže jak říkám, oni s tím museli počítat a měli prostě připravené určitě další plány po, pro tu situaci, která. Nastane po té vojenské porážce, to znamená, že začnou útočit vlastně s o to větší intenzitou jinde. Když se stane nějaký teroristický útok, který naznačuje džihadistickou inspiraci, tak je to skoro jako přeskopírák, že se v médiích, včetně našeho média, objeví jedna z těch. 30 skoro generických otázek, které se v takovém případě objeví. A to je, jest, jestli se dá nějak zlepšovat koordinace bezpečnostních složek. Pojďme se teď ohlednout tedy za těmi posledními, dejme tomu třemi lety. Je tady jasný posun v něčem, z hlediska spravodajské aktivity západních, západoevropských vlád, z hlediska koordinace mezi jednotlivými západoevropskými státy? Samozřejmě nějaký posun tady vidět, je. Ty zpravodajské služby se snaží maximálně jak můžou, o tom vůbec nepochybuju. Já si dokonce myslím, že celá řada teroristických útoků byla zmařena, aniž by se o tom veřejnost dozvěděla. Protože zcela na rovinu. Pokud, bych například, pokud by například nastala situace, že by se podařilo zmařit teroristický útok s použitím, s použitím například chemických zbraní, tak by možná bylo opravdu asi lepší o tom veřejnost neinformovat, aby se nevytvářela zbytečná panika. Takže já považuji za velmi pravděpodobné, že nějaké takové velké. Spektakulární útoky už skutečně odhaleny a zastaveny byly. Ale řekl bych, že ty problémy, ten hlavní problém vůbec není na, na úrovni těch spravodajských služeb. Ten hlavní problém je politický, protože většina evropské politické reprezentace prostě pořád si nechce přiznat tu základní skutečnost, že Západ je prostě ve válce a že by se podle toho měl chovat. Ty spravodajské služby velmi často dodávají informace, ale ti politici zcela evidentně nemají prostě odvahu nebo odhodlání nebo nervy či žaludek na to, aby jednali tak, jak by bylo skutečně adekvátní. Ty reakce jsou v naprosté většině případů absolutně neadekvátní. Dobře, ale jaké ty reakce můžou být? Předpokládám, že inspirace tím, co udělal pan Roosevelt ve 40. letech, kdy internoval eh, Američany japonského původu, eh, tak to je nesmysl v tuto chvíli, neproveditelná věc a je to i nespravedlivá věc vůči milionům muslimů žijící na evropském kontinentu, kteří jsou míru milovní. Ale co tedy dělat? Já bych neřekl, vás. že to je tak nesmyslné. Já si dokonce myslím, že až dojde, až se nějaký ten velký, spektakulární teroristický útok, třeba s tisíci mrtvých, nepodaří odhalit a zastavit, až k němu opravdu dojde, tak potomhle začnou lidé opravdu velmi hlasitě volat a myslím si, že v některých zemích k něčemu srovnatelnému dojde. Já si dokonce myslím, že to bude nakonec asi nevyhnutelné, protože bohužel objektivní fakt je ten, že ta muslimská komunita, jakkoliv třeba většina jejich příslušníků nemá ty radikální a násilnické sklony, tak prostě ta tato komunita představuje uh, jakýsi, jakési prostředí, ze kterého ty hrozby přicházejí. A bohužel, pokud se ocitneme v takovéhle extrémní situaci, tak jak si nebude jiná volba, než začít nasazovat i takovéto, připouštím, řekněme, v, jakých, v rámci jakýchsi obecných morálních pravidel nespravedlivé, ale bohužel v rámci té válečné situace nezbytné prostředky. Nebyl by to konec demokracie na evropském kontinentu, jak ji známe? Um, nutno přiznat, že uh, pokud se dostaneme do takové opravdu válečné situace, tak nějaká omezení těch demokratických uh, mechanismů a pravidel se ukážou možná jako nezbytná. Konec konců v, v USA a ve Velké Británii za druhé světové války se k něčemu takovému prostě sáhnout také muselo. Vy jste dlouho byl v našem vysílání znám jako člověk, který spolu s námi hodnotil tanky, letadla, letadlové lodi a podobně. Je to vetež minulého století. Vyplatí se ještě, aby evropské vlády, včetně české vlády, investovaly do skutečně konvenčních zbraňových systémů? Ne, rozhodně to větež není. Protože já jsem stejně tak jako jsem přesvědčen, že dojde k, k řekněme, rozsáhlým násilným akcím e, islamistů v Evropě, tak stejně tak jsem přesvědčen, že dojde i k velkým konvenčním e, konfliktům po světě. Takže rozhodně tyhle e, řekněme, klasické zbraně pro konvenční války nepředstavují nějakou vetež, do které už by se neměl investovat. Musíme si prostě uvědomit, tady bych odkázal třeba na to, co dlouhodobě říká bývalý náčelník vojenské rozvědky generál Andor Šánor, že Evropa si prostě zvykla na život v mí míru. Vlastně v západní Evropě od druhé světové války nedošlo k žádnému konfliktu. A když pomineme, řekněme třeba sovětské intervence v Československu a v Maďarsku, a když tady pomineme ty hrůzy na Balkáně v 90. letech, tak opravdu Evropa žila nevýdaně dlouhou dobu v míru. Velice, velice dlouhou dobu, jaká tady vlastně nic podobného v dějinách vlastně nebylo, ale já si nemyslím, že další dekáda míru nás čeká. Lukáš Vizinger, děkujeme za váš úhel pohledu. Naschledanou.